Někdy slova nestačí. Žádný chytrý citát nepostihne to, co se ten den stalo. Máme pro vás špatnou zprávu. Něco odpal, ať se cítím líp. Tvý přání je mi rozkazem. Únor je nejkratší měsíc v roce. Nádherný pocit. A tak si tuhle nálož akce můžete vychutnávat jenom omezenou dobu. Kolegové našli váš služební vůz. Jo, v jezeře. Tohle se nesmí dostat ven. Může z toho vyváznout. Únor na Nova Action.